Ve Frýdlantě nad Ostravicí se lidé opět ucházejí o peníze z městského rozpočtu na realizaci vlastních projektů. Letos již po4. město Frýdlant realizuje participativní rozpočet města, což je vlastně aktivita, do které mohou se svými nápady, projekty přispívat samotní občané. Ti měli do konce ledna termín pro předložení vlastně nějakých projektů, nápadů. A využilo to 6 osob, máme tedy 6 návrhů, 2 nebyly akceptovatelné a 4 ano, to znamená dnes proběhne veřejná prezentace těch 4. Frýdlantští letos například navrhují pořízení štěpkovače, který by si lidé mohli mezi sebou půjčovat. Další projekt počítá se zastřešením posezení u sportoviště. Podle dalšího návrhu by se mohl pořídit stroj na údržbu běžkařské stopy. Se zajímavým nápadem přišli otužilci, kteří chtějí poblíž řeky instalovat cvičební stroje. Žádáme všechny občany Frýdlantu nad Ostravicí a širokého okolí, aby hlasovali pro náš projekt na území Fit Relax zóny u splavu na jezu na Kamenci. By byly pořízené 5 až 8 strojů cvičebních pro širokou veřejnost. V rozpočtu pro letošní rok je vyčleněna částka 500 000 korun a většinou tím pádem budou podpořeny 2 projekty, protože každý ten projekt mohl být v maximální hodnotě 300 000 korun. Hlasovat pro jednotlivé projekty lze pomocí mobilního rozhlasu, případně pomocí Google formuláře anebo osobně v turistickém informačním centru. Hlasování se spouští 8. dubna a poběží do konce května.